sobotu 11. ledna uspořádal dětský domov a školní jídelna v Litoměřicích ve spolupráci s hokejovým klubem Litoměřického stadionu zábavné odpoledne na ledě pro dětské domovy. Akce se zúčastnilo 5 dětských domovů z Litoměřic, České Kamenice, Dlaškovic, Dubé, Deštné a ze Žadce. O děti a zábavu se na ledě v Kalich aréně starali přímo hokejisté stadionu. No, dětský domov takhle pořádá různé akce pro dětské domovy, tak vlastně i my jsme chtěli takhle jako něco udělat i pro ně, takže vlastně proto jsme zvolili tyto hry na ledě, protože si myslíme, jako, že jiný dětský domovy jakoby tady tu akci nemají. Jo, že třeba se zaměřují jakoby na letní sporty, tak vlastně my jsme zvolili právě takovýhle tento zimní sport. S hokejistama tady proběhnou závody na ledě a poté vlastně můžou děti jako naštívit tělocvičnu, kde pro ně budou připravené soutěže a můžou tady potom ještě využít jakoby volnou ledovou plochu, kde taky uděláme nějaké soutěže, bude vlastně prohlídka z hokejisty, prohlídka po stadionu a vlastně poté, až vlastně bude finále, všechno vyhlášení výsledků, tak se děti odebírají do dětského domova Litoměřice, kde vlastně budou mít oběd. A poté se vrací sem na zápas, na hokejový vlastně zápas Litoměřice proti Benátkám. Dětem se celodenní program určitě musel líbit. K dispozici měli prakticky všechny prostory Kalich arény a nejvíc je pochopitelně lákala samotná ledová plocha. Vidíme brusteta tím, že jsme na vesnici, tak jenom na rybník, když jsou podmínky, takže letos jsme se ještě nezabruslili pořádně, takže se docela těším, se zvědavá, jaký to bude. My jsme přivezli 8 dětí, 3 holky, 5 kluků. A doufáme, že se umístíme a že se to děti užijou. Doufáme, že děti to užijou, protože spojíme to i s zápasem večerním, kdy hrajeme s Benátkama. Oni nám pomůžou nastoupit s oběma týmy na led. Vyhlásili jsme také pro dětské domovy sbírku plyšáků, kdy doufáme, že dneska dáme nějakého góla a lidé nahážou na led plyšáky, kde si to ty děti seberou. A všechno to zakončíme podpisou akcí, která to bude takový bombonek na závěr, kdy hráči Ačka se jim podepíšou a tím doufám, že to skončí a že se těm dětem bude líbit. Na večerní hokejový zápas dorazilo 1660 návštěvníků a plyšákovou palbu zahájili už ve druhé minutě utkání, kde poslal domácí do vedení Jakub Suja. Na led se sneslo 1327 plyšáků, které poputují do dětských domovů. Štěstí a radost přinesou nejen dětem, ale v sobotní večer také litoměřickým hokejistům. Ti přidali Benátčanům na cestu ještě 3 další góly a utkání suverénně vyhráli 4-0. Den pro dětské domovy slavil úspěch a z akce by se měla stát tradice. První přípravné zápasy mají za sebou fotbalisté třetiligové Roudnice nad Labem. Tým, kterému se na podzim vůbec nedařilo a po neuspokojivých výkonech, kterým zřejmě pomohla i sázkařská aféra, se 14 body krčí na 16. místě tabulky s hrozbou sestupu. O víkendu se Roudnice už s novým trenérem Zdeňkem Haškem utkala nejprve s druholigovým Mostem na přírodní trávě v Horních Počáplech. Favorizovaný soupeř se podle očekávání ukázal jako tuhý protivník. Prohra 0-1 brankou Jakovlieviče pro ně ale není špatný. Svědčení. Most je vidět, že patří tam, kde je v té druhé lize, je to konsolidované mužstvo a typově hráči agresivní, dynamický, takže těžký soupeř pro nás na začátek, když jsme v té přípravě, v té fázi přípravy jsme, takže ale musím říct, že kluci se s tím nějak tak zvládli jsme to, prohra samozřejmě mrzí, ale říkám, důležitý je v tuhle tu fázi, že se nikdo nezranil a že to mužstvo si něco vyzkoušelo. Rozeberem ten zápas, máme ho nahranej, řekneme si nějaké chyby a pokračujeme dál. No hlavně hráčům připomínám takové ty taktické věci, jo, ty technické věci, to nemá smysl. To každý ví, že udělal chybu nebo že nepřihrál, ale takové ty posuny a tyhle, tak na to se zaměřujeme teďka. Druhou prověrku před záchranným jarním tažením obstarali Louňovice, které si výborně vedou v divizi B, kde po podzimové vodí tabulce. Roudnice ale tentokrát už na svém domácím zrekonstruovaném umělém povrchu potvrdila roli papírově silnějšího týmu a po dobrém výkonu si zajistila výhru 3-1. Za domácí skórovali Kalaš Šimkovský a také syn slavného teplického forwarda Pavel Verbíř, který je v Roudnice na zápůjčce z teplické juniorky. První basketbalový zápas první ligy v novém roce čekal u víkendu Litoměřickou halu u stadionu. Domácí Slavoj hostil v sobotu 11. ledna soupeře z druhé poloviny tabulky a hodlal potvrdit výhru z minulého kola proti Vysočině.
Trutnov vstoupil do utkání dobře a držel si v úvodu mírný náskok. V šesté minutě sice dostal domácí do vedení výborně hrající Klimeš, ale první čtvrtina nakonec bodově lépe vyzněla pro hosty ze severu Čech a vedení se Trutnov udrželo až do poloviny utkání. Druhá půlka zápasu však patřila domácím. Michal Šotnar nejprve střelou za dva body dostal domácí Slavoj do vedení 34-33 a poté přihrávkou našel Šťastného, který navýšil skóre o další dva body pro domácí. Litoměřice se tak v úvodu druhé poloviny vytvořili náskok a převzali otěže zápasu. Trutnov na zvrat už neměl síly a podlehl domácím 73-62. Velkou zásluhu na domácí výhře mají kromě střelecky úspěšného Klimeše i bratři Šotnarové. Basketbalový klub Slavoj Litoměřice je po 19. kole na 3. místě tabulky a nyní ho čekají dvě venkovní utkání. Za týden zajíždí do Liberce a o týden později změří síly s pražskou Spartou. Před domácím publikem se Litoměřice představí až 2. února, kdy na své palubovce přivítají tým z Plzně. O něco méně úspěšný víkend má za sebou i litoměřická rezerva. B tým nejprve v sobotu překvapil Rokycany a zvítězil na jejich hřišti 82-75. Formu však Slavoj o den později nepotvrdil a ve vyrovnaném utkání podlehl Berounu 80-76. Jeden den s Bantou je název fotografické výstavy, která je od pátku k vidění v předsálí kina ve Štětí. Velkoformátové fotografie sedmileté školačky ze slamu Kybera jsou výtvorem německého fotografa Kiena Huongle, který sérii nafotil pro občanské sdružení Scheinbeam. Výstava zobrazuje vlastně jeden den dívky Banty, která pochází z chudé rodiny v Keni. A vlastně výstava zobrazuje, jak dívka vstává, potom jde do školy, jak se učí, potom společnou rodinnou modlitbu, potom večer mytí a spaní. Na Litoměřicku není výstava k vidění poprvé. Malou Bantu mohli vidět už v minulém roce návštěvníci litoměřického kostela Všech svatých, kde měla výstava svou premiéru. Výstava potom pokračovala do Řeži, do Polepšovny ducha, kde byl vlastně náš letní festival Africký Dundun, takže tam měli návštěvníci festivalu možnost si výstavu prohlédnout. Potom chvilku odpočívala v archivu a teď je momentálně možnost jí vidět tady ve Štětí v kině. Občanské sdružení Scheinbeam se věnuje praktické pomoci chudým lidem v Keni, ale také pořádá například besedy a vzdělávací programy v Čechách. Výstava je cílená tak víceméně třeba pro školy, pro děti, aby viděli, jak se mají jejich vrstevníci někde jinde než v České republice, prostě v Keni, jak žijí jejich vrstevníci. 13. června se výstava vrátí zpátky do Litoměřic, kde se v tomto roce koná africký festival Dundun. V rámci zakončení letošní tříkrálové sbírky se v kostele svatého Petra a Pavla ve Štětí uskutečnil koncert chlapeckého sboru Páni kluci z Litoměřic. Známý pěvecký soubor, který sbírá úspěchy doma i v zahraničí, vznikl před 20 lety na základní škole Boženy Němcové a kulaté výročí se připomínal celý minulý rok. Nový rok pro Pány kluky začal hned několika tříkrálovými koncerty. Je to vlastně podobný koncert, jako byl na Vánoci, o Vánoce v katedrále svatého Štěpána v Litoměřicích, s tím malým rozdílem, že zároveň s námi vystupují naše hosté z Prahy, náš kolega varhaník Míla Šimek se zpěváky Jakubem Košem a ještě jedním mladým chlapcem. Štětí se do celostátní tříkrálové sbírky zapojilo poprvé minulý rok a dobročinná akce zde i hned úspěšně zakořenila. Doufáme, že byla samozřejmě úspěšná, peníze zatím nejsou sečteny, ale vnímali jsme, že lidé byli skutečně štědří, že tří králové opravdu nosili plné kasičky na potřebné. Chodilo se po celém městě Štětí, ale pak nejenom tedy po centrálním městě, ale i po okolních vesnicích, které pod Štětí patří. Chodili skupinky po třech, bylo celkem tedy 6 skupinek a tedy část z nich ještě koledovala tedy v ty ostatní dny, pak v těch okolních vesnicích. A jelikož se zde minulý rok již konala tříkrálová sbírka, kdy jsme se takhle zapojili a pak jsme zvali i lidi, aby přišli tedy při té tříkrálové sbírce na ten tříkrálový koncert, tak vlastně se z toho stal jakoby koncert na poděkování těm darcům za tříkrálovou sbírku, za jejich štědrost.
Peníze získané z darů pro Tříkrálovou sbírku půjdou stejně jako na dalších místech na pomoc potřebným u nás i v zahraničí. Dobrovolné vstupné ze Štětského koncertu budou moci ale pro své potřeby použít přímo hlavní protagonisté. Sbor Páni Kluci pro svůj náročný celoroční program nepohrdne žádnou korunou. Dobrovolné vstupné z tady toho koncertu půjde na posílení našeho rozpočtu, na náš zájezd na světovou sborovou olympiádu, která se bude konat v červenci v Lotyšské Rize a které se zúčastníme. Michal Horáček, jeden z nejlepších českých textařů, se v loňském roce přihlásil o slovo s novým hudebním recitálem Mezi námi, ve kterém představuje svou rozsáhlou tvorbu. V samotném představení účinkuje sám Michal Horáček jako vypravěč a básník. Během 90-minutového pořadu spojuje mimořádný textař své improvizované úvahy o nadčasových i právě aktuálních tématech s písněmi interpretovanými talentovanými umělci a šanzonieri, jako Ondřej Ruml, Lenka Nová nebo František Segrado. Nyní pořad míří i do malé obce Hrobce na Litoměřicku. Koncert proběhne 11. února v sále místního kulturního domu. Vstupenky je možné získat pouze rezervací na telefonu 416 848 023 nebo mailem na adrese info@hrobce.cz.